Je tady další krásně černo, zářivě zeleně zbarvený vůz s číslem 33, což má Ivo Holán na vlastně dveřích Mitsubishi Lancer Evo 9. Na místo třetí Auto Racing PM Praha Oskar Beneš, na místo druhé startovní číslo 33 reprezentující Ivo Holán. Ivo Holán! No a Tomáš Vavřinec, Autoklub České republiky CRC tým, na místo první. Kuci, dejte si přednost, do skoho Kamil, jak ses dočkal, viď, konečně. Ale jde to, ne? Jo, je to výborný, ale Josko, ty by si zasloužil pohár za to, že jsi to tady všechno přečet. Jo. Ale čekám na to, jestli nezbyl nějaký s trojkou, rozumíš, že tady hlásím po třetí, že by se mě jeden do kanceláře hodil, teda to je jako je pravda. Kamčo, ale když jeden zbyde, tak i ty by si zasloužil nějaký pohár. A velká gratulace samozřejmě do Motosportu Vavřinec, protože starty Tomáše Vavřince, to je opravdu Dante peklo.